A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tomáš Hudeček. Žudeček, v současné době pověřený primátor hlavního města Prahy. Měl bych říct v úvodu, on bude muset za chvilku odejít, protože má další krizový štáb. My proto máme pochopení, ale jsme rádi, že si na nás našel chvilku. Vy jste teďko teda primátor, který je pověřený, byl jste předtím v pozici náměstka, že jo? Já tak nějak pořád jsem. Nebo jste náměstek, pověřený vedením města. No a jak se cítíte vy z hlediska povodní? No, jsem unavený, ale už asi do telefonu říkám. Dneska dobrý den, mi stoupitlujete. Jo, ale všim jste si toho, že se pořád hledá jakoby viník, nebo máte podobný dojem? Že se pořád zkoumá, jestli se vypustili přehrady, a zejména ta kaskáda, tam to se objevuje pořád, i když ty pánové z té obsluhy těch přehrad říkají, že to je při každých povodních. Že vždycky se na ně jde. No, já si spolupráci s povodním Vltavy nemůžu vynachválit, já si myslím, že jako byla skvělá. No ne, to si myslíte vy, ale pak jsou tyhle lidi, co mají ty vytopený hotely, co říkají, že jste to do nich pustili, ale já když jsem to pečlivě sledoval, tak se zdá, že samozřejmě to v rámci možností dělali dobře. Ono taky hodně lidí neumí jaksi fyziku, tu základní, že když máte plnou přehradu, takže je to určitý problém, protože nemáte vedle druhou prázdnou. A taky, že je problém, že kdybyste to úplně, lidi si myslí, že se to mělo zavřít teď. Ale druhá věc je, tak bychom to mohli mít celý rok zavřený, že bychom po Vltavě chodili pěšky a pustili to vždycky jenom. Nebo vy jste to vlastně svým způsobem studoval, že jo, částečně? Ano, já jsem meteorologii, klimatologii, hydrologii jsem studoval. Studoval. No, čili vy s tím jste spokojený, jak jste spolupracoval s povodím Vltavy. Oni, jak jsem četl, to začali upouštět po tom, co hydrometeorologové dali nějaký varování, sice ne moc silný, ale nějaký dali, že jo? Čili myslíte, že z tohle hlediska v pořádku? No, my jsme v pátek a v sobotu právě po domluvě tu kaskádu upouštěli. Pustili jsme do Prahy maximum a podařilo se nám vytvořit tak nějak původně plánované dva dny retence. Dva dny retence, to znamená dva dny rezervy na to, než se zase musí upouštět. No, dva dny rezervy ve chvíli, kdy je určitý přítok do Orlíku. Přítok do Orlíku. No a tady se mluví o tom, že letošní povodeň byla jiná v tom, že byly velký přítoky těch menších. Ano, toků, v neděli začaly větší přítoky do Orlíku. Do Orlíku. Mm-hmm. No a ta Botič a tady ty Rokytka a tak dále, to je neregulovatelný. Včetně Berounky. Včetně ano. Berounky. Ano. Čili se vlastně musí sčítat pořád, kolik té vody přitýká a podle toho v rámci možností to regulovat. No a ty zábrany z hlediska toho, jestli se mělo začít dřív, řekl váš předchůdce a váš bývalý kolega, pan primátor Svoboda bývalý, tak jsem viděl v televizi, že měl jednu nohu v louži a říkal, mělo se začít dřív. Tak proč jste začali pozdě? No, já jsem se dokonce shodou okolností 3 dny předtím byla bezpečnostní rada, které jsem se účastnil poprvé v životě, protože nám nespadla ta povinnost toho zastupujícího primátora. Tam jsem se dozvěděl, že pro postavení celkových bariér potřebujeme 52 až 56 hodin. 52 až 56 hodin. Což dokud vám povodí Vltavy říká, že máte 2 dny rezervu, tak zhruba nějak vychází. Jo, dá se říct, že to je kolem 48. Ano. Já to nestudoval a vidíte taky, že? Když potkáte odborníka, prosím vás, to mě taky zajímá. Mě úplně vyděsil titulek, Bendl nařídil zastavit vypouštění. A já proti Bendlovi nic nemám, ministrovi. A říkal jsem si, no jestli rozhodujou ministři o tom, kolik pouštět nebo nepouštět, tak jsme ztracení. Ten má textilní průmyslovku, Bendl, pokud já. A v komunismu, komunista měl problém vůbec textil vyrobit, jako, takže... Já jsem si říkal, tak snad se s nima jako domlouval nebo jednal a na základě nějakých argumentů, pak jsem se dočetl, bylo to tak teda, že spolu jednali a na základě toho nějak dospěli k nějakému... Jak rozhodl ministr Bendl, nebo jak probíhalo tohle, to já nevím. Nevíte. Nicméně ve chvíli, když se ta komunikace vedla mezi povodím a Prahou, tak je pravda, že jsem jednal já se zástupcem povodí, tedy my dva. A no. My dva jsme to domluvili a tak to rozhodli. To znamená, no, na straně povodí ještě probíhá nějaká konzultace. Já samozřejmě jsem měl také nějakou svou, ale je pravda, že nakonec opravdu je to rozhodnutí mezi dvěma lidmi.
Já vím, ale to mě děsí trošku. Protože politik to je něco jako, když já se oblíknu na maškarní za kuchaře, tak to neznamená, že jsem kuchař. A to je pro mě politik. Rozumíte? No. Ten má na starosti správu. No, on má správu věcí veřejných v rámci teda volebního programu, to znamená víc do školství teď, než já nevím, do sportu, a má obklopen, bych předpokládal, odborníky, tu tendenci plnit ten program, ale že pak v krizovém okamžiku to budou řídit politici, abych předpokládal, že jsou tam odborníci nějaký. Jsou tam? No, já bych to taky předpokládal, no. Ježišmarja, to je takhle, jo. To je takhle? Hmm. No tak to je horší, než jsem si myslel. Ale o to větší úspěch, že jsme suchí některý. To každý suchý je úspěch. Vy nepocházíte z Prahy, že jo? Jak jste to poznal? Ne, to jsem se dočet. Už to není tak vidět, jak si myslíte, nebojte. Ale vy pocházíte odkud? Z Olomouce. Z Olomouce. Ale v Olomouci, když jste studoval, tak tam byly povodně nebo co? No, já vždycky, když jsem něco začal dělat, tak tam byla povodeň. Ano. To jsem se chtěl zeptat, proč jste vzal teda tu funkci. No, já už jsem dostal i nabídku z televize teď. I z televize? Jo. Od hasičů. Od hasičů. No ne, protože vy kam jste vstoupil, tam byla povodeň, takže to jsme rádi, že jste přišel do Prahy, ale na druhou stranu... Tak povodně to se bude ještě chvíli řešit, budou tyhle ty pokusy. Možná nakonec budete popravený a upálený, to se nedá nic dělat. Takový život v politice. Ale vy nejste v politice dlouho, že jo? Ne, já jsem vstoupil 2010. 2009. 2010. Ano. No, čili vy jste úplně čerstvej. No, dneska nejsem moc teda čerstvý. Dneska ne, no, ale celkově jste. Jak to vidíte s tou Prahou, teda až uschneme a osušíme se a tak dále? Mě by zajímala ta korupce samozřejmě nejvíc. No až opadne povodeň, tak se vrátíme zase k tomu, že je podobná povodeň i v rozpočtu, i v dopravě, i v majetku. A... Jo. Tak Praha je zvláštní fenomén, ne? No, já jsem si nemyslel, že to tak zlý, když jsem do toho vstupoval. Když jste tam vstupoval? Mm-hmm. No to tak bývá. Prosím vás, třeba když jednáte s těma bývalýma sociálníma demokratama, jako je ten Poche, Březina, tak s tím já bych měl problém. No, to já jsem měl problém v podstatě s každým, když jsem vstoupil, no a teď už jste si zvyk, jo? Jsem si trochu zvykl. Ano. Když by se teda povedla nějaká koalice sestavit, tak první kroky potom v rámci vaší představy, co by se měli dělat? No, teď se budeme ještě 3 měsíce zabývat povodní a... Teď budou ještě 3 měsíce voda, jo? No, já se obávám, že odstraňování následků bude no to takový, jo, no. Tak to trvá, no, tak to může dělat nějaká část magistrátu, se může věnovat povodní, ano. Ne? Ano, no a potom dořešit zvýšení příjmů v Praze, pokud možno zmenšení výdajů v Praze a pokud možno snížení té byrokratické náročnosti, která při tom průtoku peněz dovnitř a následně ven to ještě prodražuje. No ta byrokratická náročnost, to mám pocit, že se pořád stupňuje. Ne. Ne? Ne. Poslední, co ještě rada schválila, když nebyla voda, bylo snížení počtu o 39 úředníků z 2000. No ne, ale myslím pro toho běžného občana. Hleďte, já jsem si vyřizoval čističku, jako malou čističku. Jo, malou, pardon, já žiju teď v té velké, co jo. Nám stojí na Císařském ostrově. Bych ale musel být debilní, kdybych si udělal takovou čističku. To jako je vidět, že máte ve zvyku lidi podceňovat trošku. No a zjistil jsem, že jsem se stal majitelem vodního díla, ono už je to pár let. A to, co následovalo, já jsem se proklínal, že jsem to dělal. Protože těch byrokratických úkonů, mm-hmm. který jsem musel udělat, a končilo to, kdy taková milá dáma mě řekla, ještě bych vám mohla dát na studni měřák vody, kolik odebíráte, ale to neudělám. To mi dala jako bonus. Já si myslím, že od té doby se to ještě zhoršilo. No, já mám pocit, že se ta společnost opravdu zesložituje. Ano, já mám stejný pocit. No ale to pak jako, to když vás tohle napadne, ta představa byrokratická, co máte vyřizovat, no tak to uděláte díru do žumpy a jdete od toho, že? Ale já mám pocit, že mě to štve natolik, že už se s tím alespoň v něčem pohnu. Jo. Hmm. A je vás tam víc takových, co máte pocit, že byste s tím pohnuli? Myslím těch, co tam nejsou tak dlouho v politice, zejména teda na magistrátě. Připadne mi, že míra toho, jak moc chcete s věcmi pohnout, je přesně do protivky tomu, jak dlouho tam jste. Ano, souhlasím. Jo.
Takže myslíte, že vás tam je pár? Pár jsou dva. No to vím. Jste si zvyk v té politice mluvit s tím druhým jako s blbem? No, což v politice je správně, ale... Že pár jsou dva jsem věděl, ještě než jste přišel, ale... No je právě, jestli je to pár, nebo tři, nebo čtyři, nebo... Je to hodně. Je to hodně? Mm. Čili je tam naděje. No a teďko z hlediska toho, co jste teda absolvoval v rámci povodní, jak říkáte, že jste čekal tu ceduli, máte jistě řadu poznatků, co by se mělo udělat i v téhle oblasti, ne? Máme už takový seznam, ale mě tam překvapily horší věci. Já jsem třeba v neděli ráno jsem potřeboval do Prahy honem všem sdělit, že se blíží velká voda, tak jsme volali do médií. No. A v neděli ráno. V neděli ráno. A já jsem tam, já jsme tam volali už i v sobotu večer. Taky blbý, no. A přijďte v pátek ráno. No a ta spolupráce s médiama v rámci té povodňové, jaksi, nebo té potřeby toho krizového řízení, kromě tohle toho, jak byste to tak charakterizoval? Protože média jsou dost klíčový, že jo, v takovémhle období. No, média jsou sice klíčový, ale je pravda, že já jsem 5 dní nečet noviny a neviděl televizi, takže já úplně nevím, co se tam píše, bylo. Byť ke mně dolehá, že jsme to měli dělat jinak a tak dále, ale to jsem vám chtěl říct. To je určitě pravda, ale jako dělali jsme v tomhle maximum, co šlo. Já jsem se snažil hájit ty zábrany tím, že jsem tvrdil, že je jedno, jestli jsou hotoví hodinu předtím, než přijde ta voda, nebo minutu. Hlavně, jestli jsou předtím, než přijde. A několik lidí do mě strčilo, ať si ty blbý keci nechám, ale tady obecně je taková psychóza, že jste to měli vědět týden dopředu, že meteorologové to mají předpovídat přesněji. To je blbost, protože to bylo, to nejde dopředu, ty modely nejdou vědět dopředu. Ne, musíte chtít. A vy teď jdete na krizový štáb? Já mám další zkusku ohledně koordinace dopravy, ano. Až vyřešíte dopravu, tak už to máte hotový. Jenom bude úklid. No, ono má zas pršet, totiž neděli, pondělí. No, to jsem taky čet. Hmm? Jsem tady o tom nechtěl mluvit, my jsme zábavnej pořad, víte. Tady máte i tu fotku takovou nevhodnou. Dneska. Teď ta fotka je divná, co? My tu vodu příště zakryjem. Tomáš Hudeček!